Vím, že ve čtvrtek nevyšlo videjko, ale měl jsem proto osobní důvody, které vám v dnešním videu zcela objasním, protože chci se s vámi o tom podělit, abyste předešli podobnému problému, jako jsem musel čelit já. Každopádně včera vyšlo videjko o Stejkovi, pokud nevíte, co jde, tady v kartě vám vyjede videjko, kde jsem gratuloval k jeho milionu odběratelům. Ještě jednou Stejku, pokud by se díval případně na tohle videjko, což asi těžko, ale kdyby náhodou, tak ještě jednou gratuluji. Nicméně my se jdeme dnes podívat na to, co ve čtvrtek mě přimělo k tomu, aby nemohlo vyjít žádné video a řešil jsem to pomalu celý víkend. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití a začínáme. Mé jméno je Frajer. Kdo mě stalkujete na mém Steam účtu, tak víte, že prostě mi tady přistály určité položky nové. Tady mám vystavené prostě jenom medaile, měl jsem tam skiny jednu dobu vystavené, ale řekl jsem si, že bude lepší, když si je nechám prostě skryté. A jak můžete vidět, tak mi přibyla tahle ta krásná položka. Ta cena je samozřejmě úplně unikát, protože já jsem tyhle ty nože koupil za 40 euro. Jak jsem tomuhle dosáhl, jak jsem mohl za 40 euro koupit takovéhle krásné nožíky, je to zcela jednoduché. Šel jsem na jednu nejmenovanou stránku, bohužel s touhle stránku nemám ani spolupráci. YouTube se samozřejmě jmenování těchto stránek nelíbí, to už bohužel budu muset mluvit anonymně. Nicméně, na této stránce se dají nakupovat a prodávat skiny za reálné peníze, což je samozřejmě fajn, když chcete vydělat. A já jsem tam objevil za 40 euro tyhle ty krásné Shadow Daggerky Stained. Sice poničené bojem, ale vůbec tak nevypadají, to vás můžu ujistit. A tady nastává ten problém. Ta stránka má svoje vlastní boty, které mají plné inventáře a ty boty s vámi prostě dávají ten obchod, že jo. A problém je v tom, že já jsem uzavřel obchod s jedním tím botem, což je samozřejmě v pořádku, jenomže jsem si tak trochu nevšiml, že hned po uzavření toho obchodu jsem mu tak trochu odevzdal i své údaje od toho účtu. A o dva dny později, stalo se to v úterý, jo, takže to máte středa a čtvrtek, tak ve čtvrtek právě v ten den, kdy měl být už zmíněné video, tak jsem si všiml, že mi prostě nejde nic prodávat. Jo, že tam mám prostě problém s tím autentifikátorem, že nemůžu zadat kód, nemůžu nic. Tak jsem si to jakože tak zjišťoval a to, furt jsem na mobilu, že jo byl, furt jsem zjišťoval, prostě, proč jako ten Steam Guard nechce fungovat. No a když už dáváte nějaký třetí nebo čtvrtý pokus, tak vám to napíše ten důvod. A důvod byla změna země obchodu, což je velký problém samozřejmě. Ale tím, že došlo ke změně obchodu, jsem dostal dvoudenní ban na komunitní trh, což je v pořádku. Vy po těch dvou dnech můžete normálně obchodovat, to je v pořádku, jo. Ale ty dva dny mě zachránili před totálním skemem, víte proč? Protože když byla změna obchodu země bez mého vědomí, tak mě napadla jediná věc. Jít sem, nastavení a detaily účtu. A byl tam úplně jináčí e-mail, úplně jináčí číslo a Steam Guard byl změněn. A teď co? Zjišťovat všechno, komplíto. No a my když si tady najdeme na obchodní nabídky a najdeme si tady na historii obchodů, tak toto je ten tradebot. A sranda je, že kdybych se už předem podíval do těch komentářů, které tady má napsané, podle kterých je teda scam, jo, prostě wear my skins, jo, prostě už podle toho mi mělo být jasné, že je něco špatně. Tento bot se prostě, nebo člověk, dodnes netuším a je mi to jedno. Důležité bylo, že celé odpoledne ve čtvrtek a ještě v pátek jsem řešil jak získání účtu zpátky, tak prověřování, změnu hesel na všech stránkách, různých platformách a podobně. Takže jenom ať víte, video nevyšlo, protože bych se na vás vykašlal, ale protože mi tady šlo o celkem nemalé částky, o které jsem nechtěl jen tak přijít. Z tohoto důvodu vás tedy poprosím, když budete uzavírat podobné obchody jako já, dívejte se, s kým to uzavíráte a toto. U tohle bota mi hned mělo být jasné, že to není prostě z té stránky, jo, protože to by mělo i logo té stránky, mělo by to všechno. Tenhle bot to neměl, jenom že já prostě jsem byl natěšený, že jsem mohl mít takhle mne nože a nevšiml jsem si této, řekněme, kravinky, která ale byla celkem zásadní. Takže prosím vás, ujistěte se vždy, když přes tyto stránky kupujete nějaké věci a uzavíráte obchody s těmito lidmi, aby to byli opravdu ověření lidé. Nebuďte jak já, nebuďte tak blbý, prosím, a ověřujte si zdroje. Takže tohle je celkový důvod toho,
proč nemohl vlastně vyjít žádné to videjko, protože došlo k tomuhle problému, který jsem prostě musel řešit, ale nemůžu hodit jen tak za hlavu. A je to sranda, že já zrovna natočím video prostě o podvodech a toto a pak sám na jeden naletím. Včera zrovna mi přišel na Instagram od Tomtyho Botskins, že jsem vyhrál prostě Butterfly, ano, a Fate tuším. A napadlo mě se podívat na Tomtyho storyčko, samozřejmě, že tam byla úplně ta sama stránka vlastně, byla tam i ta sama zpráva. A Tomty upozorňoval, a to okamžitě blokujeme a nahlašujeme. Kdybych byl tak blbej, na to kliknu, ale díky bohu, už mám tolik zkušeností teda, že už se nic podobného nestane a chci se s vámi o tom podělit, aby se nic podobného nestalo i vám. Schválně mi dolů do komentáře, napište, jestli se vám něco podobného stalo. Nemusí to být čistě se Steamem, nemusí to být nic s CSK, může to být s čímkoliv, jakýkoliv ukradený účet, ale můžete se dolů v komentářích podělit, aby se lidé mohli dávat větší pozor. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A mám pro vás ještě takovou špetku na dortu. Tím, že tohle video vyšlo v 8 ráno krásně, takže dobré ráno vám všem. Tak v 8 večer ještě naopak vyjde druhé video, které bude taková menší náhrada za to čtvrteční. Je to spíš takhle na pobavení, takže když ho nezhlednete, nic se nestane. Každopádně jenom ať víte, že dneska vyjdou dvě videjka. Jo, takže jo lidi, já se na vás budu těšit opět ve čtvrtek a pak následně u hodnocení kanálu. Takže se mějte lidi, ale hlavně ve zdraví. Čus.